Asi a úplně a stana, úplně, týmu, úplně jiný scénar jako s Greenwoodom. No úplně opačný. Tam jsme všichni chtěli, aby ty vole ho co nejdřív vole uh, osvobodil, ale aby konečně mohl hrát u uh, uh, Antonyho je to úplně naopak, všichni úplně kurva, doufám, že ho odsoudí. A, teda, už ško, za nás nikdy nenastoupil. Jako ty, uh, fa... No ne, ten point, že největší přednost Bellinghama by měly být přihrávky a jeho overall rating je 86, ale přihrávky má 79, to vůbec nedává smysl. <laughs> Uvědomuji si, že aký to vrhá na, na ten klub, No jasně, jo. Kámo, jeden je pravý křídelník, Sancho. ten se sa pohádá s trenérem. Odměte se mu ospravedlnit. <laughs> Druhý kámo... <takže> Ale na... <laughs> se s ním pohádá zrovna teď, když Antony nemůže hrát. No tako, právě, takže tak aspoň si počkej, ne? Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl rozkecána a klasický vás zdraví Uderná dvojka, Vilko a práža, ahoj. Po dobe, ahoj. Yes, byla tady pauza, velko cestoval Amerika, Peru a tak dále, procestoval celý svět. Našel si holku, Azor, jo. Takže to je taky důležitý info, na Hero to proberem samozřejmě všechno. A takže velkou vztah bude na Hero hlavní téma. A kromě toho, co ještě budeme probírat na Hero kluku? Určitě to nebude hlavní téma, a na Hero se hlavně pozřeme na Manchester Pro mě to United. bude hodně hlavní, hodně hlavní, hlavní. Je to fotbalistka, jo, jen tak dávám jako jen tak do a na hero se vlastně pozrieme hlavně teda na Manchester United, stalo se tam kopu vecí, či už Sancho, Anthony, Maguire, Greenwood v Getafe, kritika na Tenhaga, na Onanu, prostě na každou posilu, katastrofální výkon proti Brightonu, takže tam se trošku asi rozvášníme a okrem toho na hero preberieme ještě aj vlastně hráčov na novej FIFA, alebo jak se to teraz zvalá po novom, EAFC, alebo nějak tak to ne... A no, prostě no, FIFA 24, furastě, to FIFA. Prostě FIFA. Tak yes. tam se pozrieme na hodnotenie nějakých hráčov a dáme k tomu nejakú reakciu. To by bolo vlastně, to by bola vlastně hero No a v klasickom se sa pozrieme teda hlavně na posledné správy z tohto týždňa. Máme už oficiálnu nomináciu na zlatú loptu. Máme nomináciu na The Best. Vlastně jednu jednu dává, jednu súťaž, jednu anketu dáva football, France Football, druhú dáva FIFA. Takže pozeme se na nomináciu, som zaujímavý hráči, opäť je to prostě proste průser, prúser, som podľa môjho názoru. Ďalej sa pozrieme na odchod Veratyho, pozrieme sa na nový kontrakt pre Bernarda, pre Volkera, máme tu kauzu Paul Pogba a doping, kauza Bonucci, Juventus taktiež v absolútnom rozklade, je nevím, neviem, je na tom horší, či Juventus alebo Manchester United. No a... Máme Ligu majstrov, dneska nám začína Liga majstrov, veľká vec. Yes, a zároveň na Hero se budou teďka, jak už začíná Liga mistrů, jak se bude streamovat, nechci říkat, že dost, ale relativně dost zápasů. Minimálně tenhle týden, Velko, ty si říkal, že pojedeš AC Milan Newcastle v úterý, že jo? A PS je Dortmund? PS je Dortmund, takže dva zápasy v úterý a potom oba dva pojedeme ve středu United Bayern. S tím, no. že tento týden už vyjde klasický týmový podcast, první máme, prvý máme o Chelsea, na Discordě je. bude live v středu, začínáme o 7. S tím, že na YouTube bude asi v piatok. No, klasika, pátek, sobota, něco takového, mm. ne? No, jak vždycky. Takže tak. No a čím začneme? Začneme teda, se si to tak naskrolujem. Jinak já ja jsem dneska bez kamery, sorry za to. A, ale nechceme, aby vlastně, chceme, aby podcast vyšel. Minule jsem nahrával na kameru a potom podcast nemohl výjít. A ten byl právě velmi dobrý podcast o Deadline Day, který už ostatně navždy teda iba v live chatě, alebo ako to povedať, na Discordě live. Mm. A teďka vlastně jenom úplně off, tak nemůže víc ze zvukem. Už asi neho vydává takhle pozdě, co? Nemůže výsť. Nedá se mm. ani zo so zvuku. Ok, škoda. Skúšali jsme. No, sme. no mm. a máme tu vlastně nomináciu na Zlatou loptu. To je taká ta mm. súťaž, která nemá logiku. No a mm. máme tu nomináciu Uh, hmm. Já ti ji klidně ja, přečítám. Já ja, ji ja ještě neviděl, takže pro mě to bude překvapení. Já vůbec nevím, kdo tam je. Ty si vůbec neviděl? OK, tak hmm. uh, já ji přečítám a potom ti ji pošlem rovno v aby si si to na to mohl pozřít. Okay. Takže máme tu 20, myslím, že to je pečlena nominácia. Uh, začínáme jmenami hmm. a můžeš tu nějakou reakci, vždycky krátkou <laughs> na každé jméno. OK. Julian Alvarez. <laughs> uh <-huh. laughs> Barella. Uh -huh. uh, Bellingham. No. Bono. Ty A to je klasika, to je prostě jako, Ono se není čemu divit. Je to pro, jakože, hele, má to prostě minimálně na rozdíl od rozhodčích, to má šablonu. Sice úplně kokockou, ale má to šablonu. Má to šablonu toho, že prostě stačí zahrát dobře na evropském nebo světovém šampionátu v repre, tam dva zápasy a, a seš tam jako bonuči, co tam byl snad čtvrtý nebo šestý nebo kolikátý, to bylo to úplně bláznivý. Mhm. Takže... Ale je, jem dalej, a potom. Už okay. jsem ti poslali, ani nevím, jestli se mi zrovna to lehce řeším, že za mě je to úplná sračka, ale pojďme nějak v rychlosti. Protože to bude, to je prostě ohovně každý rok, že jo? No, <laughs> <laughs> no <laughs> jasné, ale to vždycky no. prdel je asi jména, které tam asi pravděpodobně mě mají celkom vý, a význam. Hmm. Kevin De Bruyne, Ruben Díaz, Antoine Griezmann, Ilkay Gundogan, Guardiol. Pozor. Já ja, za mistrovství, no. <laughs> Jak ho tam Messi no, tak... povyzvrtal. OK. <laughs> Haaland, uh, Kane, Kolomani, opět kvůli menu iba. <laughs> Kvárat Šelia, Lewandowski, Emiliano Martinez, Lautaro Martinez, Kylian Bape, Leo Lautari, Messi. tam, ten nevím, za co tam je, teda, je to byl nejhorší hráč celého mistrovství. To Tam za mistrovství určitě není. Lautaro? Teda, no. 29 plus 12, no. Asi no, kámo, ale, ale, ale no, ale za mistrovství tam určitě není, že to bylo No, kam, za tam Já len to dodám, že Benzema chýba v nominaci a no. ten dal 31 plus 6. Hm? Hmm. No, tak podotýkám. Já no. ja na další téma, Ještě <laughs> pojďme dál, já se chci k tomu nějak vyjadřit. Uh, Kimin no. Jae, Luka Modrič, Musiala, nominací, hmm. Odegard, Odegaard, Osimhen, Saka, Salah, Bernardo Silva a Vinicius Junior. Z těch nějakých velkých mien, které se tak tradičně objavovali v Zlaté lopte. tentokrát chýba Ronaldo, chýba Neymar, pozor, chýba například Ederson, možno pre někoho Alison. Ter Stegen, nejlepší bránkár podle mě minulé sezóny, úplně vynechaný. Tam je Bono, že jo? Je tam Bono, <sniffs> chýba Benzema jako obhajca, no a samozřejmě Marcus Rashford. Hmm. Takže to jsou no, hráči, no. kteří chýbají. Tak čo pravíš na ten jméno sloh hráčů? Zabudl jsem ještě na rodrýho. Nevím, to je úplně ztracený, prostě tam půlka hráčů nemá co dělat, ale jakože to je každý rok, takže jakože pro mě osobně právě proto i ztrácí jakoby vlastně smysl na to reagovat, protože to je každý rok. Je, že víš, že Prostě kdyby to nebylo, že kaž, každý rok takhle, a je to fakt podle toho scénáře, je to podle toho scénáře, že prostě Guardiol měl dobrý mistrovství, přestoupil za raketu, tak tam jako je. Bellingham má dobrý úvod v Realu Madrid, tak tam je Kolomuány, zase hvězda, hvězda, na mistrovství. Hvězda na je... mistrovství, Čo je... to na mistrovství? Nedal gol, ma, tak... gol Eminu. No, No, tak to je jeho vrchol, ale měl tam, myslím, že dal nějaký gol, snad jako hvězda, no, to je pravda, roce, dva goly, no. Ale to stačí, on rychle utíkal, to stačí, vají se podívej na Komana. Ale číslo a... Frankfurt vo Frankfurtě mal dobré, ale asi to něje na nominaci na Zlatou Loptu. A jasně, a už vůbec nejsi tam Benzema, Benzema, to úplně ztrácí význam, když tam nejí Típek, co dal 30 gólů. Mhm. Mm co to má za logiku, když Típek, co dal 30 gólů, tak tam není. To vůbec, za mě to úplně ztrácí jakýkoliv význam, mě třeba vůbec nezajímá, kdo to vyhraje. Až tak úplně? Ne, jakože fakt, jakože jak si četl ty mé, jako takhle, už první, v první fázi to, že jsem ani nevěděl, že jako vlastně už je nominace, tak to je asi první jako věc, že mě to moc nezajímá mm -hmm. a druhá je, když jsem viděl tu nominaci, jak jsem rád, že jsem ji neviděl. A to je prostě v píči, když se mi, že tam je Bono a není tam Stegen, kámo co to má jako za smysl reálně. Jakože pro mě právě věci, které mají aspoň nějaký smysl, tak má cenu se nad tím rozčilovat, ale kámo, když vidíš tohle a víš, a, a je to jakože každý rok, že to není jako, že by to letos bylo nějaký překvapení nebo tak. Ale to je každý rok, když minule, minule tam byl Zagol, já nevím, kdo tam byl, ale taky tam byl nějaký úplně zvláštní golman a úplně tam chyběl ten, kdo byl nejlepší. No prostě hrozně zmatený to je celý takový, je, je to, je to prostě totálně random. Te, to je prostě to, že lidi, kteří hlasují o tom, kdo tam má být, tak to nesledujou. Oni prostě si pustí ten Evropský šampionát a přečtou si noviny. Mm -hmm. A podle toho se dělá novinace. A to, myslím, bez jakýkoliv nadsázky, bez ani trochu žertu, to je prostě fakt. To tohle dělají jako novináři, ale ty novináři reálně nesledují ty zápasy. Oni ani neví, oni se ne, ani neotevřou statistiky, aby tam vypsali jako nějaký hráče. Tohle vůbec. Ale píše se o Bellinghamovi, je tam Bellingham. Píše se o Kolomuány, má tam být Kolomuány. Uh, Benzema, jo, ten už to má asi za sebou, ten vlastně odešel do Saudské Arábie. Ale vlastně vůbec do Saudské Arábie odešel je Bono? No, jasně, no. no tak ten, ten ještě to má před sebou samozřejmě. To už je jiná, protože byl na mistrství světa. Víš, že potře potřebovali uh, tam, tam dát někoho z Alžířska, tak pom, tak tam bude prostě on, když tam potřeboval jako někoho dát, že jo. Z Maroka. Sejde ale un... ja, ja len dodám. No, z Maroka, sorry, jo. Ja la, ale... ja len dodám, no. že Alvarez, já vím, že on no. povyhrával strašně veda trofejí, no. ale například v sezóně 22/23 uh, odhrál v prem 1400 minut. No. V Champions League 400. A vím, že vyhrál Mistrzostva světa? Vím, hmm. že vyhrál treble, ale hmm. podejte si upřímně, či toto je nějaká Známka toho, že Alvarez tam tam má být. Ako, sorry, keď hráč odohra taký počet minut a nachází se v nominácii na zlatou loptu. No tak v City je jednoznačný náhradník, dokud se nezranil Kevin teďka. Teďka hraje fakt skvěle letos, no Jasné, ale tak. U nominace už je hotová, prostě to, je, no to je za minulou sezónu. Právě, a za minulou sezónu a to je prostě, to znamená, že letošní sezóna by se do toho ani neměla jakože vliv. Prostě nějak promítat, neměla by na to mít vliv, no a je to, je to výsměch úplný, ale je to, hele, je to prostě každý rok, to znamená, že mě to fakt, jakože jestli se chceš tomu vyjádřit, tak lidi, máš prostor, ale pro mě to fakt úplně jakože ztrácí smysl se k tomu vyjadřovat, protože... To není, není to hodnocený na základě fotbalových výhod. Ok, dobré, tak povím to jinak. Lebo my budeme určitě robit našu zlatou loptu aspoň teda. Uh -huh, On no. tak dodám, že vlastně zlatá lopta se bude vyhodnocovat v Paříži 30. oktobra, byste náhodou nevedeli. No a len tak ti povím teda, povedal jsi, že se to nebaví, blá, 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 blá uh -huh. a podobné věci. Jaká bude tvoje reakce, jak to vyhrá Lionel Messi? Pff, gratulace. <laughs> A pově si, že to je <laughs> zasloužené, alebo ne? Oh, nemusíme se že... nemusíme sa asi bavit o tom, nebo hmm. můžeme se bavit o tom, že za to tu vyhraje jeden z dvojice Messi Haaland. No, určitě. Asi spíš Messi jako. To je tvoja volba, alebo tvoj typ. To je, to je můj typ, protože jo, i v té Americe hraje, tak je také populární je zase vidět a, a lidi to nebudou hodnotit podle toho, kdo měl větší vliv, podle toho, že v Paříži prostě neuspěl v Lize mistrů, že ho vlastně vypískali vlastní fanoušci. To, to, se jako hodnotit nebude. Takže za mě, kdybych měl já hodnotit, tak jednoznačně hálant Jako. Tím, tím uh, impactem na tým, tak to je jako absolutně neporovnatelný. Zmínáte A bude to podle podobný vodolka škandál, jako v případě, je to nevyhrál Lewandowski? Podle mě to bude ještě větší škandál. On tam má to mistrovství světa. Ten myslí, má tam mistrovství světa, Takže... to je pravda. Takže to je, to je samozřejmě jako velká to věc. To je velká věc. To... A za to na to mistrovství je fakt výborný, jakože tam byl fakt skvělý, tam, tam za to si to zaslouží, a, ale to za mě má být prostě cena na mistrovství Seta a nemá to být za tak, Za to, abych že... hráč, nejlepší hráč sezóny? No, za celý rok, no. A to je za mě no, Haaland? Za... za mě taky, jako jednoznačně, jakože, uh, no, za mě jednoznačně, ale jak říkám, vyhraje to Messi, řeknu si... Hm. Nevy, nemyslím si, že to ve mně vyvolá nějaký extra emoce. Mm. Možná se ja dodám. A myslím si, že ne. Já ja to dodám čísla, tak vlastně Messi má 42 plus 26. Hmm. A právě má tam tu League One Majstra světa a potom uh, trofé The Champions. S tím, že Haaland má 56 plus 9. Mm -hmm. vlastně, Když si to štítáme, tak to je vlastně nějakých 65 kanadských bodov. Messi má ještě možno viacej, ale potom tu je Kylian Mbappé, který má 55 plus 14. Hmm. Hej? Takže ještě více jako ostatní. A kdo to hmm. tak dobře dá tam, asi nejvíc kanadských bodů má Kylian Bape. Hmm. Uh, ale za mě je to jednoznačně Háland. Jednoznačně no jasně, ne, ne, nemůže, nemůže vyhrát zlatý míč uh, fotbalista, který není nejlepší ani ve svém týmu. Hmm. Jakoby prostě Bape zastínil Messiho. Jak může potom vyhrát zlatý míč? Nedává to smysl. Mm -hmm. ale vůbec bych se, ale kdybych si měl sadit na někoho, tak spíš si myslím, že to vyhraje si než Haaland. Já si myslím, že to právě vyhraje Messi, nebo je to jeho osma zlatá lopta, kluky mm -hmm. napíšte, alebo napište do komentáře, že to si podle vás zaslouží viacej zlatou loptu, já si nemyslím, že to bude o nějakých jiných menách, alebo je to právě asi o dvojici Haaland, alebo Messi, pre jedného hrárolu prostě výborné majestrství světa, status Gouta a aj výborná sezóna číselně, to zase musíme povedať, 5 8, 68 mm -hmm. kanadských bodov. No a pre druhého hra totálna dominancia v Premier League, treble a prostě neuvěřitelný impact pre Takže napište nám, uvidíme. Ja som taktiež tým Haaland, Luke je tým Haaland. No a kľudne sa vyjadriť k tej nominácii tých hráčov, ktorých tu máme, a ktorých tu sme vlastne prečítali. Absencia Terštegena, například velmi zaujímavá podle mého názoru hmm. a Benzemu. A tak toho Benzemu by ještě celkom možná i zaakceptoval, ale potom, když si člověk pově, že chýba Benzema, a je tu Lautaro Martinez, len kvůli tomu, že hmm. se dostali do Finále ligy maestrou, tak to je také, že... Jako hmm. Já bych určitě neakceptoval vynechání Benzemy teda. Hmm. V pětadvacíce. <laughs> v... je, to, je to směšné. Je to, ale, je ale, ale je tu joško Guardiola například. No, gratulujem mu. Šikovnej. <laughs> Šikovnej <laughs> kluk. Jo. No a vím, že si povedal, že těma velmi to nezaujíma, ale mm. mám tu ještě i nominaciu na anketu The Best. Ne. Ale mám ju. Kámo, tyhle skurvený ankety, no tak pojď. A tu mám, toto je ještě asi zaujímavější. priznám se. No, já a jsem viděl, to... kamo, tam jsem viděl, že tam není Vinicius, jako. Ano, není tam Kamu Vinícius. Nedat tam Vinícius <laughs> je to, a to... <laughs> tak si hrál fotbal a řekl bys, ty tak to dáme dneska bez branek. <laughs> Pravě, ta anketa je úplně taková, že, Tak prostě random, no, ale pojďme, to je anketa the best, ano. Hmm. Julian Alvarez v top 12. No, to je jasný, to je klíčový. Uh, Bellingham, v The se nachází Benzema, <laughs> De Bruyne, Haaland teda za mě asi najškandáloznejšie dvě mena, mena celé ankety, tři, sorry, no. tři škandálozné mena celé ankety Ashraf Hakimi ok Sadio Mane ty píčo a Neymar cože, to si báš to, to tam není, kámo je to tam Jako je tam Neymar, ještě Hakimi Taky bych ho tam určitě nedal, ale jako by. Kámo, nikdy Hakimiho, nebo ani na lepší ne. praví. Já, a, a nebo... Taky ne, a taky ne, ale jakože, kámo, nej, nejmare velká věc. Počkej! teda jsi no. mluvil asi chybu. No. Sorry, zlý zoznam, zlý zoznam. <laughs> ok. Ale chudan Alvarez tam je. Hmm. je, je tam i jako Brozovič. Kámo, Hmm, super. Uh, uh, moja chyba, ty vole, sorry, já jsem zobral zlý zoznam, už jsem se zdákal, že tam je fakt Mbappé. Co jsi si bral za zoznam? Uh, já jsem to skopíroval asi z jiné stránky, jako jsem chcel, alebo jsem nějako okay. dva zoznamy skopíroval. Okay, okay. The best anketa. Alvarez, Brozovič, De Bruyne, Gundo, Haaland, Rodri, Kvaratčelia, Mbappé, Messi, Osimhen, Declan Rice a Bernardo Silva. Takže není tam Neymar, Mbappé, Neymar a Mane, sorry. Já jako kámo nevím, tam byl Neymar Mane? Tak to To <laughs> je mě už úplně až rozum zastavilo. No. Uh... Ale je tam Brozovič. <laughs> jako Brozovič, který ho prodali za, kolik? za 15 milionů, ne? Prej. Jo, tak. Do, ale chýba no, Bono, například, pozor. Cože? Chýba Bono. No, Bono chyba, no. A tak je... Brozovič, že ho, ten tam jako musí být. A Alvarez, který ho v Interu. Ale... Co děláš na Alvareza? V top 12. Ten musí musí to všude. ta, ta, to je jednoduchá rovnice. Vyhrál mistrovství Zeta a vyhrál ligomistrů, uh, uh, ligu mistrů. Že jo? To, že hmm. byl jako v City totální náhradník. A v Argentíně teda hrál jakoby v základu. Že jo? Potom ve skupinách myslím, že ne, ale vyřazovačku už hrál. Potom vyřazovačku myslím začal hrávat právě. Jo, takže, že jako OK. To mistrovství tam měl jako dobrý. Za mě tam byl dobrý ten Alvarez. Kámo to ne Je podle těba Alvarez top 12 rád za minulou sezónu? Není ani to top 12 útočník. Top to rád je Kámo, kámo ten Brozovič, je vtipný. No tak je. A to mi ze fanouškova Brozoviča, ale to je extrémně vtipné, kámo, že tam je no. Brozovič. Já nevím proč, jako aj A barla tam, když je, už je, tam napríklad. chtěli nutně na sílu dát někoho z Interu, tak přece ze Barelu, jo. No právě, alebo však Brozovič, on jeden čas ani nebyl vlastně záka na jedenáctky, jo. lebo tam hrál vlastně Hakan Hakan hrál na šestke. Hakan barila Miki. No. no. Já ja nechápem, proč tam je Brozovič, kámo. Nevím, teď je to... Byl zraněný, byl zraněný, ale akože, <laughs> to, že je zraněný, tak ty vole, však to je v je jeho chyba. Chápeš, ma? No, jako to ja, prostě tak neodohral zápasy, no tak prostě t... nebo no, byl může může, na další téma, prosím. Takže toto je, ne, ještě, ještě pokračujeme. <laughs> uh, takže sorry za ten, za ten prvotný, prvotný místek, ale tak myslím, že ta nominace je velmi dobrá. Máme tu aj uh, anketu FIFA the best, nejlepší brankáry. Mm. Opět Bono. <laughs> Kurtová Ederson, Onana a Ter Stegen. Mm. To je vlastně top 5, br top 5 brankárov the best a potom tu máme i 5 nejlepších manažérov Pep Guardiola, Inzaghi Ange Postečeglu, Luciano Spalletti a Xavi Hernandez hmm. Takže to jsou <laughs> nějaké nominácie Nechci yes, se to tomu vědrovat, absolutně nah, Žádné nechci. stanovisko Gratuluju všem nominovaným <laughs> A Julianovi Alvarezovi zvlášť. Yes, yes, yes. Jak to probírat, co, co, bude to i zajímat i lidi, i nás, tak pojďme, pojďme dál. Já uh -huh. jen ja dodám, že Ancelotti na adresu toho, že tam chýba Vinicius, ale Alvarez tam je, uh, povedal, že uh, och, Vinicius byl velmi, velmi zklamaný, plakal asi 3 až 4 hodiny. Samozřejmě Ancelotti to dodal s úsměvem a, uh -huh. a s velkým úsměvem a s Takže Alvarez, ano, najlepší Top 12 hráč na svete minulou sezónu. Chudák Vinicius. Nie. Mm, chudák. Chudák, velký. No, ale ostávame pri Manchester City. Bernardo Silva uh -huh. s novým kontraktom, čerstvá správa, uh -huh. do roku 2026 predlžil. Uh -huh. S tým ale aspoň píše Fabricio Romano, že je tam výkupná klauzula na 50 miliónov libier, okay. která vlastně bude platná od ďalšieho leta. Tak to vůbec nevím, kde jsi to četl. To česká zpráva před podcastem jsem si ještě otvoril Fabricia, ako jsem robil témy a vyskočilo to na mě. Tak jsem to pěkně skopíroval. Možno hodinu stará zpráva. A já ja už to vidím. Takže nový kontrakt, ale zároveň ta výkupná klauzula velmi přijatelná, či už pro Barcelonu, alebo pro PSG v další sezóně. To je A to byly vlastně ty dva kluby, které se nejvíc zaujímali o Bernarda. Ale právě uh, Manchester City, po těch všech odchodoch, které měl, tak povedal, já, že Bernardo si... musí ostať. Co dává samozřejmě zmysel. Já si myslím, že ho prostě letos nechtěli pustit. No. Kvůli tomu, že, že těch změn, změn jako bylo moc. No. Takže, Ale ty vole, tak to je docela šok, že 50 milionů je fakt jako hodně dobrá cena. Hodně dobrá cena, ale znavyše upřímně, je to za hráča, který. Bude mít skoro 30 rokov, bude mať 30 rokov po 10. v další sezóně. Mm, mm. Takže na druhé straně se zbaví za 50 milionů 30 ročného hráča, fantastického síce. Mm. To zní až tak. zle. A nezabudujeme na to, že on, kdyby tu zmluvu vlastně nepodpísal, tak jde zadarmo. Asi tak. Po sezóně, jakoby. No. Jo, jo, za, za, mě, za mě jako dobrá práce ze strany City. A hlavně on pravděpodobně fakt chce hrát i podle mě za tu barsu, nebo aspoň tak vypadá. A nebo takhle si chce zkusit minimálně něco nového, ale myslím si, že kdyby si ideálně mohl vybrat, tak chce hrát za Barsu. Je to pro těba přijatelná suma 50 milionů za 30 ročného středného záložníka? Hmm. Samozřejmě Bernardo Silva může být, no, Luka Modrič může, je to 38. top. No jasně, Zároveň já, já to nemusí. asi beru takhle, vzhledem k okolnostem jo. Mm -hmm. Protože už se dlouho řeší, že chce odejít a podle mě vzhledem k okolnostem to dává smysl. Samozřejmě rok je dlhá doba, těžko povede, jaká bude situace v Barceloně, ale uh -huh. keď si to premětněme do terajší Barcelony, tak kde by si ho vlastně viděl ty? Protože no, to už to jsme rešili, na že tú... místo. No, právě jsme to řešili už na tuto sezónu. A podle, ale mě, tak teoreticky místo neměla ani Felix a hraje prostě vlevo, že jo. Uh -huh. Tak to jsme očekávali, že by hrála vlevo. No, to se vědělo. No, tak jako. Chápeš, může, může tam hrát teoreticky i tu pozici. Kámo, když tam na tu pozici kopili Griezmana, by tam nemohl hrát on. Mm -hmm. Víš, to, že to ne, asi nebude fungovat, je druhá věc, ale jakoby hrát tam prostě klidně může, že jo. Takže pro teba ta výkupka je taká, že aspoň za něčeho ho predáme. Jo, jo, a za mě 50 jako není, není jako žádná tragédie. Za mě to Samozřejmě, no když si to povíme ty... na ty okolnosti, že prostě... No právě, na ty okolnosti dárma... je to super. Mm. Na ty okolnosti je to super, no. A já si myslím, že oni ho i tak se budou snažit udržet, ale prostě když někdo tu výkupku vyplatí, tak nebudou moc, samozřejmě nic moc dělat, no. A hlavně, když on bude chtět odjíst, to je tam, No jasně, no jasně. Nebo tu výkupku A... by vyplatil asi každý. <laughs> Otázka, přesvědčte Bernarda, aby odjíštěl. Hmm, hmm. Myslím si, že ta Paříž-Barsa dává jako smysl, že do obou dvou by asi jako chtěl. No. Mm -hmm. Ale samozřejmě rok je dlhá doba a veda se v těchto týmoch může změnit. Přesně a klidně si klidně si řekne, jako, že on klidně může zůstat, nemusí znamenat vůbec, že odejde. Mm -hmm. Ale tam jsme ta pojistka, že ak to někdo nezaplatí, tak ostane. Že ak to někdo zaplatí, tak vzhledem na ty okolnosti, které aktuálně máme, tak si člověk pově. OK, tak aspoň 50, ale vieme, že keby si tu zmluvu nepodpísal, tak by to bolo menej. Přesně, přesně, no. Takže toto asi musíme pochválit. no a máme tu vlastne ešte aj správu v súvislosti s Manchesterom City a to je nový kontakt pre Kyla Volkera, ktorý sa nejako rozozprával o tom, že vlastne nebolo to ani o peniazoch, ale bylo to o tom, mm -hmm. že chce hrávať futbal a, mm -hmm. a že Bayern ho taktiež chcel, on to vlastne nejako také, dá sa ptávaj, priznal. Ale nakonec teda povedal, že po rozhovorech teda ostává v City, nový kontrakt pro něho. Hm. Můžu jenom jednu věc? Samozřejmě. Velký shoutout uh, Manchester City. Viděl jsi představení Volkra uh, respektive oznámení toho, že prodlužuje smlouvu? Aha, to bylo podle toho... Kámo, Walk, to Walks bylo Wolfs geniální. Válce. To byla nejlepší já jsem nikdy v životě neviděl takhle dobrý oznámení prodloužení smlouvy. Za mě to bylo suverénně, jakože... Ani Alexis Sánčez jako hrál na pijáně? Ty pičo, ten hlavně přestupoval. tak <laughs> ten přestupoval, tak to bylo takyž velké. Jo, to je, jako, bylo super. Ale ne, ale jakože bez prdele. Tohle, co, o, jak to jako udělali ještě mega podobně, tak obrovský shoutout lidem Aha. ze City, který to vymysleli, je to geniální, je to bomba, ještě jak to sehráli, fakt skvělý, jako úžasný, úžasný, kreativita level 2 700 mhm. Bomba, bomba, jakože to bylo fakt top, jako a vlastně to nebyl ani jako nový přestup, to byl prostě jenom, že hráč oznamuje, že zůstává, je, geniální, kámo, to, koho tohle napadlo, to je skurveně geniální, jo, já, jsem z toho, já jsem to viděl a říkám, Tyjo, to je boží, když by bylo víc takhle kreativních lidí ve fotbalových klubech, uh -huh. bylo skvělý. Tak máme tu pár takých, teda nebudem hledat, které kluby, ale máme tu pár takých, uh, těch Twitter účtů, které jsou uh -huh. pro mě celkom kreativné. Kámo, za mě TikTok a AS bomba. To jsem neviděl. TikTok a AS, AS bomba. TikTok aktivní, nejsem. Hmm. TikTok a je, je bomba a myslím, že Zenit Petrohrad má, má myslím, že to je Zenit, nebo někdo takovej, kdo má jako velký bomby na TikToku, kde tam jako fakt rajou do těch ostatních klubů, ale ranec jako. Mm -hmm. Takže ty, to dál, že? Mě tak, mě Tak aj vytvára to možná nějakou takovou umelou rivalitu, alebo něco, mm -hmm, že ty kluby mm -hmm. si tak uh, přesně jako píše uh, sám se v hejčetě, tak Brighton Brighton si je takyž velké bomby. Uh, a už som viděl tak do mm -hmm. týmů, že tak si podripují, uh, viděl jsem aj tým, který hrál proti Slovanu Bratislava, lebo Slovan Bratislava mm -hmm. má na Twitteri niečo napísané, že ví, víťaz pohára víťaza pohárov v roku nevím akom, a že porazili sme Barcelonu. A oni, mm -hmm. a oni si dali do, do, do toho popisku na Twitteri niečo také, že... Uh, Porazili jsme Slovan Bratislava, který v roku 1969 porazil Barcelonu, alebo něco také. To bylo tak, také, že velmi trefné. Ale vela takých náděž, těch Twitterů takých, aby jsem povedal, že takých vtipných, no. Ale toto představení bylo fakt geniální ze strany City. Jo, kámo, a v, v Římě tam jedou jako velký bomby, a teďka mám otevřený ten účet, on, tam jsou fakt super věci, jako no, takže, takže TikTok Říma velký doporučení. Mm -hmm. No a čo víš na samotné zotrvání Volkera, aká bude jeho úloha, lebo on rozprával, že, že to nebylo o peniazoch, ale bylo to o hraní, takže zrejme mm. mu Guardiola slúbil nějaký asi dobrý počet minút. Mm -hmm. jo, si já myslím, si že myslím, bude že, že, bude nastupovat pravidelně, že to bude stejný jako minulý rok, že prostě bude nastupovat pravidelně, ale nebude to úplně každý zápas. Zatím má teda v Premier League plnou minutáž, 5 zápasů, Mm -hmm, ale, minut, ale bude, se, bude, se, bude se to měnit. Bude se to měnit, že nějaký hráči byli zraněný a já si myslím, že to bude tak jako každý rok, uh, že v City prostě, já jsem viděl minulý rok průměr, že nejvíc zápasů měl tuším Akanji v Premier League, mm -hmm. jako čistě v Premier League Může a bylo to být? 23, mám pocit. V základu, abych byl přesnej. Zá, v základě? Aha. V základu. A že, a že všichni měli okolo 20. Že tam bylo asi 5 nebo 6 hráčů a všichni ale měli Kevin? okolo 20. Prosím? A Kevin si si Ne, ne, o, obránci, obránci se. Bavím. A obránci, iba obránci. Jenom okay. Obránci. Okay. A tam to bylo, právě, jsem v skoro každý zápas. Že jo? No, právě, no, právě proto ale jsem Nebo Kevin taky. Ale, ale z těch obránců, víš, že tam byli všichni, že tam všichni měli plus minus 20, víš, že tam byl třeba a -Ake, Ake 21, Volker víš co, 22, Akanji 23. Já už jsem si to, to bylo... si to otvoril na minuty v minulé mm -hmm. sezóně a i mm -hmm. nejvíc minut pomedzi obránců má právě Akanji. Uh -huh. 2200, s tím, uh -huh. že odohral 24 zápasů v základě a 5 z lavičky. Uh -huh. Potom tam byl Diaz 22 a 4, Kyle Walker uh -huh. 22 a 5, uh -huh. Ake 22 a 4, Stones 21 a 2, Laporte uh -huh. 11 a 1, ten odišiel A to je asi, asi tak všetko z těch obránců. No. no jasný, a, a myslím si, že hodně podobný to bude i letos, že to zase bude tímhle stylem v no? City. Mm -hmm. že, že prostě ty obránci se budou rotovat. Samozřejmě, na ty nejtěžší zápasy ta sestava byla hodně podobná, ale jinak, že ty hráči v Premier League budou rotovat a že ta základní sestava Guardioli je vlastně nejvíc vidět v, v klíčových zápasech Ligy mistrů, ve vyřazovací části. Tak tam hrajou ty hráči, kterým Guardiola nejvíc věří. Mm -hmm. Ale že v Premier League během celého roku ty hráči rotují a klidně i na velký zápasy. Mm -hmm. Že on to fakt jakože prorotovává pro dost a nebojí se toho. No. Tak obranu má velmi kvalitnou, však. Mm -hmm. A ty výdavky na ňu byly obrovské, takže to je hmm. asi... Hmm. To byly v jiných týmech akorát jenom jiný úspěšný. Pozdravujeme Herio. <laughs> Kdyby jenom jeho. Kdyby iba jeho, no. Kdyby iba jeho. Yes. Pozdravujeme celou armádu. <laughs> armádu Červených. Yes. Červenou armádu. <laughs> no jasný, ty vole. O tejto armádě uh, budeme ale rozprávat na Hero. No? To bude Radši. poriadná jazda, těším se na to. No, taky. No, okay. Asi jsme <laughs> nikdy nemali kompletné Hero iba United, to vlastně byl taký podcast v podcastě. Mm. A asi prvýkrát nejdeme o Saudské Arábii, ale ještě tam možná nějak zamotáme. Právě další mm. témou, která se týká tvého velkého oblíbence, miláčika, nezastavitelného monštra, uh, Pája, Pogbu. Yes. <laughs> Pája oh. Pogba. Yes. Pája Pogba, který vlastně Chcel ukázať Manchester United, že urobili chybu, že mu neponukli nový kontrakt včas. Tak minulou Aha. sezónu Chudák celou premarodoval a teraz mu hrozí štvororoční ban. No. Právě za to, že vlastně 20. srpna, neboli Augusta, o, po zápase z Udine prebehla taká tá námatková kontrola o, na tie vlastně zakázané látky, môžeme tak povedať. No a vlastně ta prvá A vzorka potvrdila zvýšené množstvo testosteronu. Teraz se aktuálne teda čaká na tu B vzorku, a či sa to vlastne potvrdí, či tá hladina je stále zvýšená alebo nie je. polopokba je teraz aktuálně suspendovaný a čaká se na to, ako to celé dopadne. Já len dodám, že v tom zápase proti Udine vlastne Pogba nenastúpil. On nastoupil jako stredajúci hráč do ďalších dvoch zápasov proti Bologni a Empoli. Každopádne to nehraje nejakú rolu, protože ty hráči sú testovaní prostě random, hej, prostě berie yeah. sa hocikto, či si nastúpil alebo nenastúpil. A tvoja reakce, keď si na to viděl, ja sa priznám, moja reakce na to byla taká, že ja som bol na dovolenke v Peru a potom tak, jsem takého francúza a on mi to ukázal, že a, ah, pozri, že Pogba doping, Pogba doping, <laughs> tak jsem vám to čo? rýchlo písal, či už to viete aj vy vo vašich médiách, mm -hmm. no a už ste písali, že vy ste to zaregistrovali. Tak tvoje reakce na to. Ještě to musíme to ještě brát jako prvky nevinného. Jo, jo, uh, jako. Já si nemyslím, že ať už to stalo nebo ne, tak nebo dejme tomu, že by to stalo. Tak já si nemyslím, že by si to vzal jako vědomně. Jako víš, že. jako protože... se to bere nevědomé. Lebo já ja se nevídám těchto věcí, ale uh, tak jako Testteron. Ja, tak... tak to jsou vlastně steroidy, ne? Uh teoreticky asi jo, jako já se v tom asi vyznám ještě méně ty. No ale já to berem takto, že vlastně, když si pícháš vlastně uh, anabolika steroidy, tak mm -hmm. to ti vlastně zvyšuje hladinu testosteronu a to si nevím jako představit, aby si si to mm -hmm. no, já jakože jako... Že... nechceně, ale já, já nejsem na tyto věci. Jo. Ale hele, jakože takhle, já si myslím, uh, že prostě, víš co, dám ti třeba příklad, já třeba chodím na vitamíny, jo, že prostě mi dávají jakoby do žíly, mi píchnou injekci a dávají mi tam jakoby vitamíny, abych nemusel brát žádný doplňky z travu a tak a jednou měsíčně jdu prostě, dávají mi prostě vitamínce, jakoby, do žíly, každý měsíc. Jo, příklad. Chápeš? Ano. No a čistě teoreticky. Kdyby a je tam, mu tam prostě trblí anabolika, testosteron. No. no ne, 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 ale poslouchej, ale že čistě teoreticky, kdyby mi tam dali něco jiného, tak to vlastně ani jakoby nevím, že jo. A protože že to je preventivní, to není něco, co, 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 ti tam dají a najednou vole, máš energii. Vole. Je to prostě preventivně, abys, abys nebyl nemocný a stejně jako preventivně se berou doplňky stravy a já nemám rád prášky, tak, to, tak prostě tam jdu tak, a zapomínám na to, že jsem idiot, tak tam jdu takhle jednou, jednou jako za měsíc. No a co tím jako bych chci říct je, že na tohle chodí fakt jako raketa sportovců. Tam, jakoby tam, kam chodím já, tak chodí No, nechci říct. A věř si představit fakt... člověka, který si pově, ah, a, je tu Paja, Pogba, tak město. No, ale takhle, uvozovká, počkej, počkej. Město C, kam upichněme testosteron? No, já si právě nemyslím, že to bylo jako něco cizího, ale že to mohlo být tím stylem, že prostě, protože ono ti to reálně pomůže na, na zranění, že jo? Nebo no právě, a to se způsobuje jako si... rastvalou a podobně. No. A právě, proto v kombinaci protože... s Pajom Pogbom, který uh -huh. si prežil hrozu strašnou minulou sezónu, mi to hmm. celkom dává smysl, že by si to mohl právě. Aj dát. Jako, že mě, mě právě, jakože mě, právě, taky. A teďka je otázka, jestli o tom věděl, anebo jestli mu to prostě tam dali ty doktoři s tím, že uh, mu nějaký, jim nějaký agent řekl, hej, prostě potřebujeme, on by to sám nevzal. A to už je věc, kterou se jako nedozvíme. Mm -hmm. Protože Každopádně... jako to se stalo i ona nově nějak. Že on taky měl nějaký devítiměsíční trest za něco, že něco vzal a nevěděl, že to je zakázaný, že jo? Protože tam byla Ale... nějaká přísada něčeho. Jako víš, píchat si testosteron, to je prostě... No jasně, je to, je to samozřejmě jako něco jiného, no, ale jakože já jsem právě dával víš ten příklad toho, že prostě... Že si věš představit, že ani něco také se mohlo stať v úvodzovkách bez jeho vedomia? Myslím si, že je to možný, není to něco, o čem jsem přesvědčený, ale myslím si, že to je možný. Ale pro je to velmi, jakože, když se pozrieme fakt na posledné roky Paja Pogbo na jeho svalové zranění mm -hmm. a potom zjistí, že právě on má zvýšenou hladinu testosteronu. Mm. Tak ono to tak přijde člověku, že ty vole tak trápí, má niečo, tak jo, pichneme si to. Jo. Jo, čo, so, ako jo, ja, jako, ja si myslím, byl prosím, že to ani stalo skôr, no. alebo že by sa mu to, neviem, nestávalo mm. opět, ťažko povedať, mm, mm, ale přijde mm. mi to ako velmi reálne. Mm. Jako hele, jako game, mě to vysvětloval, jeden, jeden kámoš mi to vysvětloval, jak to funguje v MMA protože, nebo takhle, primárně v československém MMA, že tam to jako není testovaný, je stejně jako třeba v UFC je to testovaný, ale že v Čechách to často funguje tak, že prostě když jsi zraněný, tak si prostě napícháš, jo, nějakýma látkama, já sám nevím jakýma, ale nějakýma, který ti pomůžou k urychlení toho zranění, a že díky tomu můžeš být o to rychleji prostě zpátky. Že když se podíváš, prostě já nechci nikoho jmenovat, teď nikdo nenapadne, ale myslím si, že všem to dojde, že prostě si úplně dojebeš uh, ruku a potom najednou seš jakoby zpátky, prostě má si to lečit půl roku asi zpátky za měsíc. Není prostě možný, fyzicky to prostě není možný to znamená, že jediný jak, takže to právě napícháš těma steroidama uh, a ono se ti to potom rychleji uzdraví. Ale určitě bude v, komentářích někdo, kdo to bude rozumět mnohem víc než já, protože já jsem v tom totálně jako like a jenom mi je to kámoš jako vysvětloval, protože já jsem právě nechápal, že na co vlastně ty steroidy třeba jako i berou, protože mm, větší svaly ti nepomůžou v MMA, že? No ale... Vo fotbale je to prostě zakázané, to no, jasný, nemusíme riešiť, Já se do toho nevyznám. Každopádně je z toho obviněný. Čaká se na nějakou B vzorku. Nechce být skeptik, ale podle mě je velmi velká šance, že mu to potvrdí opäť. Jo, taky já ja si myslím, že spíš o no. Takže nemáme presný dátum, aspoň jsem se nedopátal, že kedy to má být hmm. opäť, opět uh, teda odobratá vzorka a opäť nějak preukázané. Uh, to se asi dozveme v nejbližších dňoch, možno týždňoch. Každopádně hmm. mu užný trest uh, samozřejmě. Vyjadril se k tomu i vlastne riaditeľ nový Juventusu Juntoli, který povedal, že čekáme na nějaký záverečný výstup z toho a že potom vlastne budeme to nějak komunikovat, co se stane. Fabricio Romano jasný, že... sám povedal, že vlastne rozvězení kontraktu vlastne je jedna z možností a popravde podle mě, keď se to vlastne prevalí, že to byl fakt nějaký doping, testosteron, steroidy, tak vlastně ani nebudu muset nic vyplát, že to bude nějakou zmluvně ošetrené vlastně nějaké hrubé porušení pravidel a vlastně Pogba skončí bez kontraktu so štvoročným trestom a teraz otázka, že čo bude s ním, protože... To je konec kariéry, kámo. Mhm. Mm se čtyřletým trestem je to konec kariéry, v jeho věku, k jeho zraněním. Pokud bychom jsme se bavili o nějaký kariéře, tak maximálně jako víš, že nějaký nižší ligy nebo úplně, že podle mě ani v té Arábie máš ho trest, tak já nevím, či on bude moci do nějaké ničí ligy. No ale myslím, já se bavím potom. tom uh, čtyř Tak to čtyři roky, tak to bude úplně už mimo. No právě, já si taky myslím, že to je prostě konec kariéry, maximálně nějaká amatérská úroveň, jak tady chodí, víš co, prostě český fotbalisti hrát celá do A třídy, jo. Mm. Je úplně, že prostě amatérský, ale jako profesionálně si myslím, že to je konec. Nevím, či, ten, či ten výsled, či ta vlastně dopingová kontrola, že na jaké se bude vlastně jako, že nějako, vzťahovat, či například Saudská Arábie, vie zachrání Pogbu v tomto smere, Že to bude iba pre-UFU, alebo je to vlastně pre-FIFA? Je to možný, Je to teoreticky možný, že by mohli jít někam tady do toho, že to nemusí být třeba Saudská Arábie, může to být i něco třeba jiného, ale možná tohle může být ta cesta potenciální MLS, který asi není pod UFO. že jo? No tak jasné, že nie je pod UFO, tak je to MLS, ale mě jako, či no. to je pod FIFA, nevím. Právě, otázka je, jestli to bude UEFA nebo FIFA. A já si myslím, že se tam hmm. možná jako ještě odvolá na ten a to sa prvním, bude hmm. ťahať. Asi jo, no. Každopádně, Pogbova kariéra po odchodě z United nenabrala zrovna ten správný smer? Spíš už po příchodu do United. <laughs> Tam si ho se zastával dlouhé roky. Jo, jako jo, ale dejme tomu po, po nějaký jako době, že poslední dva roky už byl zraněný, že jo? No, byl, jasné. A stále no, si takže to zastával. Ani... No, když byl jako, takhle, to co, to, co odehrál, tak dobrý, jinak ty vole, jakože prostě chápeš, no. Mhm. Mm takže tak, chudák pája, no. Já, já doufám, že snad to nebude jakože... Snad se to nepotvrdí, já bych mu samozřejmě přál, aby, aby, to... Já jsem se na něj kamo mega těšil, že jo. Já jsem se mega těšil, že, že ho uvidím. Jako kvůli němu bych si reální eventus párkrát zapl. Ale prostě jako rok byl zraněný, že jo, takže... Bol, no. A teďka, to, a teďka tohle, takže to je A prostě... já, len, já, len dodám, že vlastně podle Gazeta Dela Sport, bulvární děník. Uh, tak způsobil mm. spôsobil pozitívny výsledok nejaký doplnok stravy, ktorý Pogbovi vlastne předpísal jeho priateľ a zároveň lekár z Miami. To, to je nějaká no, To špekulácie. je prakticky to, co ja sem říkal, uh -huh. že jo. To je nejaká špekulácia alebo niečo. Mm. Takže uvidíme na výsledok, ale určite to vlastně nepůsobí dobre na Juventus, který jednak má všetky tie problémy finančné, potom tam boli tie uh, rôzne odobratia bodov, neúčast konferenčnej lige, Uh, všechny ty problémy, či už na hrysku, v štruktúrách, teda spolupompa. Mm. Mm, mm. A nezabudujeme ještě na to, že okrem toho za se ještě ťáhá aktuálně nový případ a to je Leonardo Bonucci, yeah, no. který vlastně byl mu taky rozvázaný kontrakt a on jich vlastně teraz obvinil z toho, že mu vlastně byl uh, Nebyl nejako... mu rozvázaný kontrakt. Oni čo? ho jenom vyřadili z prvního týmu a potom odešel do toho Berlína. Odešel asi zadarmo, mm -hmm. ale jako by nerozvázali mu kontrakt, že byl... No ale prostě vyhodili nerozvázal. ho nějako z toho týmu, dá se povedat. Jo, jo, to jo, to jo. No, jo. Tým, Řekli, že, že... prostě není že, v plánech. Že není v plánoch, to vlastně povedal i Bonucci, ale mm. když samozřejmě povedal, že oni mu to povedali už Hey, že, že mu to podali už v mají, že vlastně není v plánoch, Bonucci to popírá a povedal, že on súhlasil s tým, že bude nejaká 5. a 6. možnosť a že pomôže tým mladým hráčom a že chce ostať. Ťažko povedať. Každopádne... No, prachy, co mňou mu nikdy jinde nedali, že mm -hmm. Každopádne, on ich tam nejako viní za to, že mu bolo odopreté trénovanie a, a, podobné veci. Že vlastne teraz podal vlastne sťažnosť súdi sa s Juventusom. Už som dokonce videl aj správu, že vlastne aj Ronaldovi neboli vyplakené nějaké peniaze počas koronavírusu. To 10 no. miliónov. Hmm. já, ja, ja jsem zachytil 18 teda, ale... OK, 18. Může být rozdílné zdroje, těžko povedat, ale i uh -huh. aj Ronaldo ich vraj súdí, alebo chce nějaké peniaze. Uh -huh. To ještě není je tak potvrdené, jako ta zpráva Bonucciho, aspoň zatiaľ. Mhm. Uh Co -huh. na tu situaci u Juventusu? Akože... Já ja se přiznám, že být fanouškem Juventusu aktuálně musí být hrozně deprimující. Jednak na ihrisku to prostě není žádná sláva stále. Uh -huh. no to a, no to a, jednak všetky ty škandály okolo toho, to je hrozné podle mě. Jo, jako není to nic příjemného. Tak jako my jako fanoušci to velmi dobře víme, jak oni se cítí. jako asi nic, co nějak extra chceš prostě sledovat, no, jakože určitě ti to nedělá radost. Určitě to není věc, co ti dělá v životě radost, no, spíš. To je, spíš ti to kazí život. Čoho to je pro a výsledok, že prostě takto v se se to prostě všetko začalo asi kazit? Bordel prostě, dlouhodobý bordel. jako, Jednak tam byly ty úplatky, že jo? Takže prostě už to je nějaký bordel. Potom absolutně žádná koncepce, jako dlouhodobě to vedení úplně mimo, prostě tam, ne tam nebyla žádná koncepce, tam vůbec si nevěděl, co chtějí dělat. Vůbec. A neví to doteď. Takže. Mm -hmm. Takže asi tak, no. jakože prostě žá, žádná koncepce, žádný vedení, který... Uh... Koncepce, ale na druhé straně, toto jsou už také věci, které jakože... Jo, tohle už je druhá věc. Ty podvody ale finančné, za mě... alebo ty obvinění z těch uh, finančních podvodů, chápeš? Za mě třeba případ Bonuči prostě nevidím problém. Prostě... To je prostě něco interné, klubové, mezi Allegri a Nimasi. No prostě, a já si nemyslím, že to musí být Allegri, já si myslím, že to bude hodně spojený s tím uh, uh, sportovním ředitelem, který přišel z Neapole. Že on on ho asi nechcel. Já si myslím, že jo, že, že on prostě uh, to chce stavit na mladších hráčích a potřeboval ušetřit. A Bonucci má obří plat, mm -hmm. zároveň není základní sestavě, za mě naprosto logická volba, já bych udělal to stejný, bejt jako, kdybych přišel jako do Juventusu a viděl výplatní pásky a viděl, že jeden z nejlíp placených hráčů uh, nebude v základu, tak se okamžitě chci zbavit. To je za mě je úplně přirozený. Mm -hmm. Za mě Bonucci není žádný chytlí, skandál úplně v pohodě. Samozřejmě druhá věc, může tam být nějaký, že oni se k němu nemuseli zachovat dobře, že on nechali třeba trénovat, chápeš, mohli, vole, já nevím, mu zakázat přístup do trenky od centra, já nevím, co tam bylo, to už nevím, ale čistě vyřazení z uh, plánu prvního týmu je úplně v pohodě a nevidím v tom vůbec žádný problém. Prostě přeplacený hráč, který jeho výkonnostně to neodpovídá. Stejně tak v Barceloně, v Realu takovýhle hráčů je spousta. Rozdíly, že prostě Hazard, Umtity a tyhle všichni se tam prostě drží několik let. Zatímco, nebo drželi. Drželi. Zatímco už. Bonucci prostě chtěl hrát, no. Mm -hmm. Co na ale, to, ale, že on vlastně povedal, že to všechno se stalo po tom, vlastne odohral 500 zápasů za Juventus. To dozvitočilo jinak fanoušek Juventusu, který mu začal vyhadzovať na oči, že vlastne odišel do AZ za, za peniaze, dá sa povedať, za pe velké peněze. Mm -hmm. A ještě se tam vlastně slávil ten gól. Takže on na se teď cítí jako velký Juventino, že mu bylo vlastně uškodené. Na druhé straně on sám ten Juventus opustil. No, a slávil tam ten gol, který tam stelil. Takže na druhé straně, i toto z jeho strany nebylo pěkné. Tomu právě vyhazují fanoušikové na oči dost. No a je to pravda. <laughs> je, to, je, to, samozřejmě pravda. Ale na druhé straně oni ho potom nějak přijali. Jo, jo, jo. On tam se stal opět nějakou součástí toho týmu, to musíme povedať. Uh -huh. Uh -huh. Tak vím, že nejsme fanoušky Juventusu, ale že jako by se ty vlastně zachoval potom to, co robí, že Bol by si svort tým Bonucci, nebo stál by si za svým klubom a i potom co se Jednoznačně by je zno, jednoznačně za klubem, v tomhle případě. Jednoznačně. Jako. Je, je to trošku podobný jako případ Ronaldo, že jo, a to Ronalda jsem miloval nebo milou furt. A taky jsem stál za United, protože prostě mě to dávalo smysl. Mm -hmm. Za mě jako jednoznačně. Je to prostě sportovně logické rozhodnutí. Sportovně i finančně logické rozhodnutí, co se týče Bonučeho. Ale otázka s tím tréninkovým centrem, či to, to je už... otázka. Tam, a to, tam je to otázka, je No právě, právě. A to už, je, to už je něco, co nevíme, ale pokud se bavíme čistě o tom, jestli má hrát nebo nemá hrát, tak je to za mě úplně jasný a dává smysl, že se ho zbavili a měli by se také zbavit u víc hráčů. Mm -hmm. Jo, to už... <laughs> ale to už, je, to už je Juventus a ich nekonečné množstvo problémů. No a vlastně po tom nevydanom Deadline Day podkáste se nám mm -hmm. ještě udělali nějaké další přestupy, protože mm -hmm. vlastně Deadline Day byl pro Evropu a ne pro Saudskou Arábiu a Katar. Mm -hmm. A Saudská Arábia možná už až tak výrazně neposilňovala a ani Turecko, tam se nic takového úplně zásadné neudělalo, mm -hmm. ale odišiel nám veraty. Yes, Marko Verati nám do Kataru, do Al-Arabi. Mm -hmm. 45 milionů údajně. Jo. Po 11. rokoch. Jakože já jsem očekával, že odejde, zároveň za tu cenu by byl, jenom blázen by ho neprodal. Vzhledem k jeho zraním, k jeho věku, jenom blázen by ho neprodal za takovou cenu. Jako Paříž letos letě prodala brutálně a mají vyřešený fair play. <laughs> Jakože... Prostě Neymar a a dát, ho do Katary. Dát... Mě ti to... <laughs> no, ale, ale jakože... Jo, počkej... Nebude to a FIFA jsou... od roky. FIFA to asi zkoumat nebude, lebo FIFA a Katar jsou dobrý kamaráti, ale chápeš? Okay. To isté... Kurva, to mi ani nedoplo vůbec, to... dokud se lebo... teďka neřek. Ja, uh, spomeň mi si na takové to vyrývání do fanoušiků Chelsea. Mm -hmm. Keď vlastně začal odcházet ten Deadwood do Saudské Arábie, tak hned tam mm. hledali prepojení na... Saudská Arábiu, konzorcium PIF na Béliho a že vlastně oni tam uh -huh. mají nějaké podíly v tom Clearleg a tak dále. Uh -huh. to začalo řešit? Uh -huh. a, a teraz vlastně majiteli a PSG sú vlastně Katar? A to uh -huh. katarské ligy odcházejí za velké prachy. Či už Draxler, alebo teraz tam odišiel veraty, tak nemalo by se aj toto riešiť. To je a také, by som to... povedal, že uh -huh. velké zastanie sa Chelsea lebo Fakta ta kampaň na Chelsea v tom úvodu tej Saudské Arábie byla obrovská. Tak se to souvacím, riešilo, že či Chelsea souvacím. nepodvádza, že ako Saudská Arábia a Belí je prepojený, já jsem viděl všetky ty stromy, že ako se tam vlastně můžete financie putovat a teraz mm -hmm. vidíme, že prostě pum, veda ty 45 do Kataru. No ale jako takhle, zase na druhou stranu, on se hodně dlouho řešil do toho al Ahly Ale, ale nešel tam, tam. nepustili no, nakonec, ho. ne. No nakonec, nakonec to jako nedopadlo, ale že jsem tam podobná částka, asi o trochu menší, ale bylo to jako podobný, ne? No Měsíš já jsem čítal jeden čas o 60 milionech. Aha, tak OK. Tak to já jsem ani nečet, nečet teda tolik, no. Mm -hmm. Ale já vím, že to bylo něco okolo 40, jenom že to bylo asi lehce méně, že to bylo třeba 42 nebo něco takového, ale podobný prostě. Takže mě to vlastně, proto možná asi mi to nepřišlo ani jako šok, když šel do Kataru. Mně spíš přišlo divný, že šel on do Kataru. Jako z jeho pohledu mi to spíš přišlo divný. Chápe, že jako ch pochopil bych Saudskou Arábii, ale v Kataru nikdo není, ne? Tak pár hráčů tam přestoupilo, ale také menší jména. No. Ale za druhé straně, či hra. No, OK, tak v, v té Saudské Arábii má už nějakou konkurenci. Podle mě je to teda obrovský rozdíl. Ale zase, co se týká. Pojďme si, proč hrajou ty hráči Saudské Arábii? No, kolik penězom. No jasně. A Veraty, mu, vrátim mu peněz. takže je, to, je, to, je úplně jedno, či má konkurenci nebo nemá on na kvôli peniazom. Asi penízem. jo, vlastně no, asi vlastně ono, Asi jo. Ale jako radši, asi myslím, že jako je asi lepší hrát v arabský kde jako už reálně fakt spoustu dobrých hráčů, ale zase je pravda, že ti to vlastně může být jedno, když ti zaplatí ranec, tak je to No jedno. A, a nezabudeme, že jako píše v hejčetě Rado, tak vlastně išel do katarské ligy Dialo, Verati, Draxler, mm -hmm. z jednoho týmu který je vlastněný štátom, do toho mm. istého štátu išli tři hráči PSG. Ako, mm -hmm, to je zajímavý. <coughs> ako, fakt, keď bola linčovaná Chelsea mm. a bola brutálny ten čas to boli dva týždne rôznych špekulácií a rôznych domienok a toho, že vlastně, ako opäť Chelsea a Todd Bailey obchádza finančnú fair play. Mm -hmm. PSG nič. A mm. toto je podle mě ještě viac okatejšie. <laughs> ještě víc okatejšie, lebo prostě uh, Saudská Arábia nevlastní Chelsea. Kápeš ma? No jasně, jako já tomu úplně rozumím. A teraz vidíme, ako katarské kluby vykupují PSG a tak doslova se zbavují Deadwoodu. To je, je fakt Deadwood. No jasně, jakože, jako Verati ještě ten by hrál jako reálně ale prostě hráči jako třeba Draxler. Dobře, hrál by, úplně. ale za 45 milionů okamžitě ho predáš. No jasně. to máš no. to jíst jako s Neymarom. To neváháš. No, ale, ale, tak Neymar šel do Saudské Arábie. Tam... šel, ale je o to, že prostě, keď ti dají 45 za Veratýho, v takomto rozpoložení, v takom veku, prostě to přijmeš. lebo je to dobrý biznis. No, no jasně, jednoznačně. No. Kto by dal za Veratýho 45 v Evropě? No nikdo, že jo. No ale jasné, že. šelské by, by to za ní dali. Já ani nevím, proč ten přestup vlastně tam z ale to moc nerozumím. No, ono tam bylo právě, že uh, že kvůli financiám, že že chcelo viacej. Já jsem tak tu zachytil poslednou zprávu. Hmm. Ok. Ok. Hmm. A potom vidíš typka, že prostě do Kataru. Nevím, no, jako za mě osobně jsem, že by se to nějako je to, je to je to extrémně vtipné. Jo, jako když to takhle řekneš, jako já jsem se na tím fakt vůbec nezamyslel, protože jak se prostě řešil, řešila ta Soudská Arábie a nakonec šel do jako jinýho arabského, jak, jak, OK v Kataru, říkám OK, jak plus minus jako podobný, ale úplně jsem zapomněl na to, že vlastně Katar vlastní Paříž, že jo, což je vlastně v tomhle úplně klíčový, no. No, ale když no. se to samozřejmě nebude, protože FIFA a Katar jsou, bychom byl dobrý kamaráti, hmm. Že vysloveně odmítalo Superligu, lebo však čo, máme len světa, sveta, tak Superligu můžeme okašľať. Hm. <laughs> A aj tento, jak sa volá? Infantino, nie? On sa tiež cíti ako Katarčan. To sa tlačila konferencia jeho. Yes. Tak no to sa asi riešiť v štruktúrách, či už FIFA alebo UEFI nebude. Ale yes, je to, velmi veľmi podozrivé. <laughs> <podozřivé. laughs> Nevajte sa na mňa, ale... No to je, no se. podle mě v úvozovkách to mají zakázaný i média řešit, protože přece není normální, aby to nikdo nevytáhne. No, no, představ si... Když, když to napadlo tebe, tak to přece muselo napadnout spoustu rovší novinářů. No, já ja jsem to pak nikdy neviděl napísané, aby se to řešilo. Ale představ si teda, že by například Newcastle začal předávat hráčů do Saudské Arábie. No, jasně, no. si to představit? Byl obrovská věc. No to jo, a no to asi byla, no. Hm. A, nie, jako to, hm, a jako je to a píše Smolda. Zda. Teraz Draxler šel za 20 milionů. Kam Draxler šel za 20 milionů? <laughs> kde on no. nabral cenu 20 milionů? To nevím. Kde? A tak ve, na, na druhou stranu, no, je to píčovina, no. Kámo, kde to cenu 20 milionů. Kámo, za více jak Brozovič, ty vole. <laughs> kde? Hmm, ty jo nevím. Ale minimálně bude mi Paříš už v pohodě no. Tak asi fairplay bude v pohodě, ale jako Draxler 20 milionů, zlatý kluk Německa. Zlatý jako, nevím. Schválně si potom, jakou mal, mal tu sezonu v Benfike. Jo, sezona v Benfike byla fantastická. Odhrál tam 18 zápasů a nějakých 700 minut a střelil dva góly. Z toho jeden v nějakom Allianz Nevím, čeho je to začal, ale zně to, to vtipně, takže alianskape. Allianz Cup. to bude nějaký volený to ten turnaj vole Bayernu. Vole. Ne, to je, to, no, ten to, je, to, je, to je nějaký oficiální turnaj. Volá se okay, Allianzka. Okay, okay. Tam dal jeden gol. Tak tam si asi urobil cenovku 20 milionů. Z pohárovej, že jo? Dobrej, A aby někdo náhodou nehovoril, že Draxler má dobré minulé sezóny, tak sezóna predtým 18 zápasov, dva goly, jedna asistencia v Ligue 1. Mm. S tým, že vlastně odohral opět nějakých, když tak rýchlo zrátam, nějakých 900 minut, 800 minut. Takže za dvě sezóny odohral ani ne 2000 minut. Střelil neuvěřitelné 4 góly, z toho jeden v Allianz <laughs> a vstal 20 milionů. Allianz Cup klíčový? <laughs> Allianz klíčový. Když už góly v vole. 20 <laughs> milionový Draxler, ty vole. Ty píčo. No, tak vyřešili Fairplay kluci. <laughs> <laughs> a no? já ja si jen tak pozerám ten Allianz Cup, čo to je vlastně zač. Je to nějaký portugalský turnaj, dává to smysl že jo? Jako to, je, ano. A vlastně Benfica se tam zobra... Hrála tam v skupině C, takže je to něco skupinové. Má to dokonce až po skupinu H, takže skupina A až H. A Benfica nepostupila ani zo skupiny zo skupiny zo C, jako jsem už povedal. A víťazom tohto Allianz Cupu se stal... Porto. Hm. Mm, gratulujem. Porto vítěz Allianz Cupu, v kterém <laughs> Julian Drax zastřelil jeden gol a tomu urobilo cenovku neuvěřitelných 20 yes. milionů do Kataru. A kámo, víš, co dostane jako vítěz z toho poháru? Ne. Přátelský zápas v letě na, v Allianz Areně proti Bayernu. <laughs> <laughs> Takže Porto bude hrát přátelák s Bayernem v létě. Mhm. Já jen dodám, že Draxler tento gól strelil proti uh, velmi známému týmu uh, CF Estrela. Yes. Prodávají to pivo, že jo? <laughs> jo, vlastně strelil gól alkoholikům. <laughs> CF Estrela, velmi zkusené mužstvo. prěměrná <laughs> návštěva na stadioně je tak 1300 diváků, co tak rychle rátám. <laughs> <laughs> je to je jak v Blšanech, vole. V minulé sezóně samozřejmě hráli druhou ligu, takže vlastně střelkou druhou ligu staví a tomu urobilo cenovku 20 milionů. Yes. V této sezóně samozřejmě už hrají teda asi nejvyšší soutěž, postupili, ale vravím, příjemné mm. návštěv. <laughs> například v zápase proti FC Porto B. <laughs> ne, to byl to hostující zápas, sorry. Uh. Uh, domácí zápas proti Penafielu 2500 diváků. Ty piče. No. Už je dost, vole. To je asi dos... to byl svátek asi, že mě je volno v práci. Asi to byl svátek, lebo máme tu zápas uh, sobota 13. august 2022. Uh, zápas no. proti Farenze, neuvěřitelných 821 diváků. No to bylo zrovna teplo si pamatuju, byl všichni u moře, že jo. To je asi pravda. No, to byli všichni. Potom Potom nás zajímalo, že jako teplo bylo 28. Augusta, kdy hrali proti FC Porto B, lebo tam bylo 388 diváků. No, to bylo horko jako. To bylo horko, horko úplně horko, kámo. No, A kví vedro, vole. Že jako vedro, že to byli úplně všichni. Vole. I ty, co tam fakt chtěli, jak si řekli, kurva, dneska ne, to je jediný den, kdy ne. Dneska Na druhou stranu. <laughs> 12. november tam bylo extrémně zima, lebo v zápase proti Oliverenze tam bylo 264 lidí. To je pičo. no. <laughs> tak já už bylo, jako, zase že... zima, ale tak tam zima, nemaj... prostě. Nemají zimní bundy v Portugalsku, jo. No, jasné. 12. No. november. Nejchladnější den v historii no. Portugalska. A, za, a zároveň Dragsalery je zvykli na tyhle návštěvy, že jo? Protože vždycky, když šel trénovat, jako z Paříží, tak tam bylo třeba 300 lidí, kteří byl jenom realizační tým, že jo? Mm, Takže no jo. je na to tak zvyklý plus minus. Takže taky tréninkový prostředí. Od druhé portugalské ligy jsme ještě nemali podcast. To ne, ale to přijde. Mm. Nějaký druhý, nějaký speciál. Ak sledujete pravidelně portugalskou ligu, alebo aspoň tým CF Estrela, dajte nám o tom vedieť. Chceme vedieť, mm. aký výkon podal v tomto zápase uh, Draxler. Ale asi mm. dobrý, keďže stál 20 milionů. Určite. <laughs> pozdravujeme všetkých katarských zastupitelů, pozdravujeme PSG. Yes. Takto sa to robí. Kus dobré roboty, ako by povedal jeden náš nemenovaný hnusný politik na Slovensku. Je, jaký? Fico? No jasné. Yes. <laughs> to je fakt to je kus dobré roboty, protože predať Draxler za 20 milionů si vyžaduje extrémně dobré kontakty. Yes, to je velký kus, vole. To je velký kus. Velký dobrý kus. Hmm. Chválíme paří. šikovní kluci jsou tam. Mm. Chválíme ještě vyjadrenie uh, Luisa Enriqueho po prehre 3-2 proti ní. <laughs> to jsem viděl. Toho Ten povedal, že je asi velmi častý <laughs> s týmovým výkonom a že vlastně, když dáte na hřísku všetko, takže vlastně na sama se má stěžovať. No jasně, na co jako? Na co 3 dva, jako prostě kluci, dobrý výkon, chválíme vás. <laughs> Není je důvod na kritiku. Přesně. Ty volej, ještě zbývá, víš kolik zbývá zápasu do konce sezóny? Prej, ještě 4. <laughs> <laughs> Ja len doplním, aby sme boli kompletní, aký vstup zaznamenalo PSG do sezóny. Aktuálně sú na 5. mieste 5 zápasov 8 bodov. Ty pičo, majú o 2 více kmy, ty vole. O 2 body viac ako United. Na druhou stranu môžu byť šťastný, pretože francúzska Ligue <laughs> 1 je jako veľmi dobré, za, budem to, budem slušný, poviem zamotaná. Prvé Monáko má iba 11, takže stáť sa <laughs> okay. iba 3 body. Asi z toho bude ďalší titul je vole, jako, možná bych se na něj vsadil. <laughs> na druhý brest, to jsou iba dva body. <laughs> brest bojovnej. Tak netreba sa čudovať, prečo je Luis Enrique vlastne spokojný, lebo vlastně od kvalifikácie do Ligy majstrov je vlastně iba jeden bod za Marseille. Takže pohoda. No. Kámo. Kámo. vôbec neutratilo 320 milionů v tomto prestupáku. <laughs> Luis Enrique musí být šťastný. Na druhou stranu, aj, sa, nejde. aby jsme boli aj nejako féroví a už si z toho nerobili strandu, uh, tak bol tam velký výpredaj. To musíme povedať. No jasně, Ako Takže hráči si musí samozřejmě aj sadnúť a podobně. Takže... Jo, okay. hodně, se, hodně se ten tým měnil, je tam spoustu mladých kluků i. Jo, určitě ano. A ztratili zkušenosti Takže... v podobě Draxlera. <laughs> jasně. Odešel <laughs> Draxler a Messi. No tak Draxler, tak Draxler to byl německý Messi jeden čas, ne? No, podle mě jo. No, to, byl jako, spíš podle mě GC, ale Draxler taky. Draxler byl spíš takový jako bojovný Messi. Draxler byl Messi, kdyby bojoval. Já <laughs> jsem ja si minule vzpomněl na jednu věc, uh, lebo mi no. vyskočilo, že Bojan Krkič bude vlastně působit jako v strukturách Barcelony. No, A... mě, co tam bude dělat. Týbo. A mně se velmi páčilo to, že vlastně... Doufám, že nebude dělat psychologa. <laughs> To bylo No. Mně se páčilo minule, že ako dávali, uh, že vlastně Bojan Krkič, to bol vlastne, mal byl vlastně, on byl vlastně druhý Messi. Tak se mu, mu nadávalo. No. Ale keď si vlastně po pozrite na ich vek, tak Bojan Krkič má aktuálně 33 rokov. No. A Messi má 36. No. <laughs> Takže Bojan Krkič, takzvaný druhý Messi, už skončil kariéru. <laughs> no. A první Messi furt jede. A Messi furt jede prostě. A no. před polokem vyhrál <laughs> to se světa. <laughs> jo, tak jako hlavně A útočí na za tu loptu. <laughs> no, ale podle mě, vole, ten Bojan už ji skončil třeba před 6 lety, měl někde v Japonsku teďka, nebo kde, že jo. <laughs> Ten jako už skončil jako dávno, teď to bylo jenom jako, že ofiku ji skončil, ale jako by... Tak má tam nějaké angažování v Stoke City, zase víme, že z Stoke City vycházejí velké legendy, pozrime se na Čupa. Yes, Čupo, Shakiri, ale to byl legendární tým. Já ja jen dodám, že vlastně už v roku 2019, ale pozor, v roku 2019 Krkyč hrával v Major League Soccer. Hmm. Byl mladší jako Messi a už tam hrával. No, tak on hmm. jakože víš co, jakože... Ukázal mi si mu tu cestu. To je jak Ronaldo Sáudské Arábí. No. <laughs> Mohli by sme povedať. Je to tak, něco podobného. ano. To by tak napadlo, už keď sme išli do toho Draxlera, úplne sme zišli z konceptu, jak mi ten Krkič nejako napadol. Ten no, druhý je, Messi, no. Krkič kr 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 bojovnej, vole. No, Krkič kr bojovnej. Uh -huh. uh, asi všetko, Ne? Asi jako jo. No, ok, hele, budeme tenhle týden nahrávat ještě, ještě jeden podcast uh, o Chelsea. O Chelsea. Uh, jsme říkali, že to vyjde někdy o víkendu s tím, že teďka se přesouváme na Hero, kde budeme řešit uh, tři věci. Velkovo přítokyně, to je hlavní téma. Druhý takový, jakoby, téma do pozadí, tak je Manchester United. To ojvastrušně či... se vyjadříme. Jo, a tak jako, a, a. Úplně. Uh, uvidíme, jestli tam vůbec budeme dávat, jak, jak budeme časově, ale možná potom na závěr dáme, nebo asi dáme to. Dáme ne? Nějaký tu ho, ty jsi chtěl nějaký hodnocení FIFA. -fi. Dáme tu FIFA, tam, tam je nějaký ten zoznam těch 25 hráčů nejlepších. Okay. Pozdrav mě fan vy... který je druhý nejlepší stoper vo FIFA. Jo, já jsem viděl, že Bellingham má přihrávky horší, než Rodrigo nebo jo. <laughs> no a... <laughs> Uh, vidíme se teda v podcastě o Chelsea pro Hero komunitu, bude to v stredu mezi 18.30 až do 7. Opec live. Uh, a na YouTube to bude teda v... Asi v piatok by som povedal. Před ďalším kolom by to bylo férové výdať, takže v piatok. Yes. yes, yes, yes S tím, že samozřejmě na Hero budeme teda streamovat Ligu majstrov, uh, uh -huh. v útorok budem tu iba já. Ja. Bude to otvorené uh -huh. vlastně i pro všetkých. Uh, vlastne ten... No, akože... Tak to tak máme vždycky streamy, Tak máme vždycky že? vlastně, že by my, ale vlastně všetci to chce, může rozprávat, může se pridať Cresný. Vždycky tam aj někdo streamuje ten fotbal, takže ak nemáte, tak můžete toho tam sledovat No a v stredu streamujeme vlastně Bayern Bayern United a to bude poriadné peklo Štěpána nepozveme No kámo, jakože já potom, co jsem jako koukal na část zápasu s Brightnem, tak jako se mi to vůbec streamovat nechce To mi velmi páčí, že, že podal iba část zápasu No tak jako, jako účastno nedokouká, to bylo příšerný, ale o tom se pobavíme na Hero. Pobavíme na Hero, takže ideme na Hero, toto je nějaký náš uh, vlastně program, který budeme mať minimálně teda do ligy majstrov a ještě jsem nepozeral vlastně zápasy, které nás čekají v Premier League, ale ak tam něco bude dobré, alebo aj v rámci vlastně La Líky, alebo Talianské mm -hmm. Ligy, tak budeme streamovat aj to. Yes, yes, yes. Tak jo, doražte na Hero. Vidíme se. Jsme zpět. se mějte. Konečně. Ahoj. Yes, a teď už jsme zase pravidelně zpátky. Každý týden. Nálož jako blázen. Tak pa. Draxler, čau.